potřebuješ trošku víc zkušenosti. Neznáš? Anální kurva. Takhle? Strašný. Použiješ lubrikant. Bacha, auto. Tak potřebuješ se na přesný místo, který ti pak ještě ukážu. No? A teďka jenom zapumpuješ. A je to. Co je právě? OK. Takhle, tohle je jeden z mých nejoblíbenějších, je to strašně rychlý a strašně účinný. Před použitím musíme trošku naslinit. Co s tím chceš dělat? Uvidíš. Někdo? Tak jen. Tak já to musím těsnit. Není tady ani noha. Stará dobrá Policie, zámky na jednoduchý elektrický odvod. Tohle je co? To je 1800 kV, kamaráde. Takže teďka do těch zámků pustíme 1800 kV a uvidíme, co se stane. Jenom bacha, ničeho se neotýkat.